Je to bezesporu vycházející hvězda na světovém nebi strukturní biologie virů a také bioinformatiky virů. Pavel je mimořádně intelektuálně vybavený a kromě toho je skvělý organizátor. Mě vždycky zajímala biologie a chtěl jsem chápat, jak fungují organismy. A v současné době s pomocí strukturních metod můžeme velmi dobře pochopit, jak fungují ty nejjednodušší z nich viry. Pavel Plevka se věnuje s velkým zaujetím skupině virů, které nesou označení pikornaviry. Patří tam mimo jiné tak nebezpečný virus, jako je virus dětské obrny, takzvaný poliovirus, případně virus slintavky a kulhavky. Když přišel Pavel k nám, říkal, že má velký sen a ten sen je vyvinout lék proti obecné rýmě. Jak víte, ta rýma se nedá zatím léčit, léčí se pouze symptomatickým. Pavel se věnuje řadě virových onemocnění, které způsobují onemocnění včel a v tom je jeho výzkum výjimečný i ve světovém měřítku. Já doufám, že můj výzkum umožní pochopit to, jak probíhá infekce buněk viry, také na té molekulární úrovni. To znamená přesně, co se děje s infikovanou buňkou a jak se tvoří nové virové částice. Jeho publikační aktivita je úctyhodná, má prvoautorský Science, běžně publikuje ve velmi prestižním časopise Journal of Virology. Získal také po návratu ze Spojených států juniorský grant ERC, Evropské výzkumné rady. Když u nás v Sejteku v roce 2013 1. července začínal, tak nepřišel po 9 letech v zahraničí jako jeden člověk, ale celá jeho začínající skupina, stávající se ze 4 spolupracovníků, nastoupila v jeden den jako jeden muž a Pavel měl vše perfektně nachystané a to, myslím, charakterizuje jeho velmi dobré organizační schopnosti a proto i jeho věda má ty výsledky, které má. Z čtení jeho prací a také z rozhovoru jej jednoznačně považuji za příkladně skromného mladého gentlemana, kterého je skutečně radost mít v české vědě.